Ahoj, milý studente češtiny. Pokud se připravuješ na test A2 z češtiny, mám pro tebe otázku. Nepodceňuješ přípravu na část psaní? Pokud si myslíš, že ano, pojďme to napravit. V tomto videu si napíšeme e-mail, který byl v zadání jednoho z minulých testů. Zadání je: napište e-mail kamarádovi, že se s ním nemůžete sejít a navrhněte novou schůzku. Takže máš schůzku s kamarádem, na kterou nemůžeš přijít. A musíš se omluvit a nabídnout jiné místo a termín. E-mail nemusí být dlouhý. Stačí, když bude mít 35 slov. Ale není to tak jednoduché. Musíš napsat e-mail podle obrázků. Jaké ty obrázky jsou? Podívejme se na ně. První obrázek: proč nepřijdete? Je tam rozbité kolo. Druhý obrázek: kdy navrhujete novou schůzku? Aha, tabule a na ní nápis sobota 16:30. To je jednoduché, ne? Třetí obrázek: kde se sejdete? Na obrázku je park. Pozor na koncovku, bude to lokativ. Sejdeme se v parku. V parku. Čtvrtý obrázek: čím pojedete? To je tramvaj. Zase pozor na pády. Bude to instrumentál. Jedu tramvají. Pátý obrázek: co přinesete? Na obrázku je víno a sklenice. Takže přinesu víno. Pojďme napsat ten e-mail. Ahoj Tomáši, jak se máš? Prosím tě, musím se omluvit z naší schůzky. Rozbilo se mi kolo. Na schůzku nemůžu přijet. Mohli bychom se sejít jindy? Navrhuji v sobotu v 16:30. Můžeme se sejít v parku. Nemám to daleko. Pojedu tramvají. Přinesu něco k pití. Víno a skleničky. Ještě jednou se omlouvám a měj se hezky. S pozdravem, Petr. Tady to máte jednoduše, aspoň doufám, a k věci. Pojďme si ten e-mail napsat ještě jednou, ale použijeme zdvořilou formu. Použijeme vykání. Jedná se o stejný příklad, stejné obrázky, ale schůzka není s kamarádem. Je to schůzka s někým, koho tolik neznáme. Možná někdo starší. Tedy například místo jak se máš bude jak se máte. Místo měj se hezky bude mějte se hezky. Jednoduše. Tak, co kdyby jsi to teď zkusil sám, zastav si video a napiš ten e-mail ve zdvořilé formě. Já tady počkám, než to dopíšeš. Dobře? Tak, hotovo? Výborně. Takhle bych to napsal já. Dobrý den, pane Nováku. Jak se máte? Prosím vás, musím se omluvit z naší schůzky. Rozbilo se mi kolo. Nemůžu přijet na schůzku.
Mohli bychom se sejít jindy? Navrhuji v sobotu v 16:30. Můžeme se sejít v parku. Nemám to daleko. Pojedu tramvají. Přinesu něco k pití, víno a skleničky. Ještě jednou se omlouvám a mějte se hezky. S pozdravem, Petr. Tak to bylo skoro stejné, že? Žádný problém. Důležitý je první pozdrav. Při zdvořilé formě nepoužíváme ahoj. Napiš dobrý den, pane, nebo dobrý den, paní. S pozdravem na konci e-mailu, s pozdravem, může být formální i neformální. Je to takové neutrální. Dobře? Tak, chceš zlepšit svoje šance na složení zkoušky? Přidej se k nám do naší skupiny na Patreon. Je to místo, kde najdeš spoustu materiálů ke zkoušce, ať už přípravná cvičení, celé testy, nebo záznamy hodinových lekcí, které mám se svými studenty. V nejvyšší kategorii se i zúčastníš takové lekce, což daleko zvýší tvé šance na složení testu. Klikni na toto tlačítko tady a dostaneš se přímo na Patreon. Děkuju moc za sledování videa až do konce a uvidíme se příště. Ahoj!